Dobrý večer. Vítejte na pozápasové tiskové konferenci FC Tiradores. Máme tady kapitána a zeptáme se ho na pár zvídavých otázek. Vyhráli jsme dneska po právu? No tak určitě. Podle mě jsme byli lepším týmem. Myslím si, že Bad Boys v podstatě až na ten závěr nás trochu zmáčku nic nepředvedli. Nemyslím si, že byl nějak výrazně horší, ale o ty 2 góly jsme lepší asi byli, ale řekl bych si. Řekl byste? Nebo určitě byste řekl? Tak určitě bych řekl, jako. Podle mýho názoru ty 2 góly tam fakt byly znát. Myslím si, že Bad Boys nepředvedli špatný výkon, ale podržel nás Vršopes, který dneska fakt zachytal. A Ády, no, ty jeho kličky, občas opravdu bych ho nejradši za to napadkoval, ale nějaký rušivý elementy, jako tenkrát Komárš, jo, ale myslím si, že o ty 2 góly to bylo dneska lepší, no. A co řeknete na Adamce a jeho kličky přímo uprostřed hřiště před bránou, sám mezi 2? Tak já si myslím, že Adamec neumí kličky u lajny, tak je radši dělá ve prostřed hřiště, kde se cítí takovej být v pohodě, může doprava, doleva, dopředu, dozadu, jo, ale já nevím, byla na něm vidět chuť do hry, opravdu chuť do hry, prostě takový tak, když před sebou máte prostě nahatou, kozatou, nohatou blondýnu, kterou prostě úplně byste v tu chvíli fakt přepikli a protože jste měsíc nemrdali, tak na ní máte chuť a Ády měsíc nehrál fotbal, tak takovou chuť dělá ten fotbal, že už se směš, tak prostě se snažil hrát a vydal za to je fakt všechno, prostě 4 orgazmy tam prožil, výborný, dneska hráč zápasu, nemám k tomu co víc dodat. Zajímala by mě další otázka. Komárek a jeho 2 góly za 2 zápasy, není to docela málo? No, já bych použil slavnou hlášku z filmu Samotáři, podle mě Komárek málo hulí, protože za poslední 2 zápasy, nevím, neviděl jsem opravdu ten les v těch očích, prostě zalíbení, s kterým vždycky hraje. Já si myslím, dneska to třeba několikrát řešil zbytečně hloupě, že tam si na jednoho Komár střílel, někdy zase prostě to mohl jít sám, radši přihrával. Myslím si, že nevím, jestli nemá poslednou kvalitní matroš, nebo nevím, čím to je, no. Možná bychom se uměli zkusit složit na nějaký lepší hulení, protože takhle se nejlepší střelec nechová. Nemyslíte, že mu stoupla sláva po podzimu do hlavy? No já nevím, mně to vypadalo, že celkem slušně si zašuká doma, takže si myslím, že ty výkony by měly jít nahoru. Nevím, jestli má teďka nějaký sexuální půd, nebo jestli, říkám, fakt to je podle mě tím hulením a možná, jestli doma mají nějaký problémy, že netrkají, nevím. Opravdu nevím, či třeba slávou do hlavy to podle mě není, no. Já si myslím, že Komár je natolik v pohodě, že v takovéhle věci je to profesionál, určitě je to profesionál. Další otázka. Dal jste gól. Ostříháte si toho čuráka na hlavě? Tak, čuráka na hlavě nevím, jestli má to viděl poslední skutek týmu. Gól jsem sice dál, ale bylo to po výborné práci Ádyho. Ten, říkám, prostě dneska hráč zápasů, ta chuť byla opravdu vidět, dal mi to tam, já teda už jsem fakt tahal nohy. Jako ne, že bych je jindy netahal, ale dneska to fakt bylo extrémní, ale Ády mě prostě vybít, takže jsem musel, no a jsem viděl, že tam ten golman prostě se pokádal stranu, neslo, až to profesionálně zakončit, no. Já už bych asi neměl radši další otázky pro televizi FC Tiradores Jan Zahrádka. Naschle.